Tomáš Mančal je fyzik, který se při svém bádání inspiruje přírodou. Společně se svými kolegy se pokouší vytvořit účinnější systém na výrobu energie ze slunečního záření. Na svůj projekt získal finanční podporu od nadačního fondu Neuron. Co je to takzvaný fluorografen a pochopí vysvětlení tohoto vědce také děti? Vy jste dostal od Neuronu peníze na výzkum v oblasti kvantové biologie. Co to obnáší? Ten můj výzkum se ze všeho nejvíce zabývá fotosyntézou, tím, jak rostliny zvládnou přeměňovat sluneční energii na energii chemickou vlastně. Já se zabývám těmi úplně nejrychlejšími, těmi prvními kroky po zachycení fotonu světla. My jsme alespoň ukázali, že ten systém, tak jak jsme ho navrhli, by fungoval ve fluorografenu, ve kterém, když se objevují nějaké defekty, tak ty defekty dokážou dělat v podstatě to, co ve fotosyntéze dělají chlorofily. Čím jste chtěl být jako dítě? Tak nejdřív jsem chtěl být popelář, jako všechny děti. Pak jsem asi chtěl být kosmonaut. Možná jsem taky nějakou dobu chtěl být hokejista. To já jsem chtěla být zpěvačkou, ale neumím zpívat. A já zase třeba neumím hrát hokej. Co je to fluorografen? Fluorografen je takový materiál složený z atomů fluoru a uhlíku. A je to taková vlastně taková placička, která připomíná teflon. Vy napodobujete přírodu? V jistém smyslu ano. Snažíme se učit se od přírody, jak některé věci dělá, a potom to vlastně realizovat na nějakých materiálech, které se dají připravit v laboratoři. Když bychom využívali elektrárnu na základě právě té umělé fotosyntézy, k čemu by to mohlo pomoct? No, ta elektrárna by třeba nemusela vůbec vyrábět elektrický proud. Mohla by opravdu to být fotosyntéza, to znamená, mohla by rovnou syntetizovat některé zajímavé látky, jako třeba alkohol. Ty materiály, na kterých by byly založené elektrárny fungující na fotosyntéze, by mohly být trošičku přátelštější k přírodě. Jak vypadá váš den v práci? No tak já jsem teoretik, to znamená, já vlastně jenom přemýšlím, píšu rovnice, píšu je do počítače. Takže přijdu ráno do práce, sednu si k tomu svému stolu, vytáhnu si papíry a začnu přemýšlet. A když bych u toho usnul, tak tuška, kterou používám, mám na konci gumu a ta je tam ne na gumování, ale proto, abych si nevypíchnul oko. Kdo ten takzvaný fluorografen poprvé vynalezl? To je docela zajímavé, protože já jsem se o fluorografenu dočetl v novinách. Jednou z prvních skupin, která ten materiál skutečně vytvořila a zkoumala, byla skupina na univerzitě v Olomouci. Už při čtení té novinové zprávy mě napadl celý tenhle ten koncept toho fluorografenu jakožto systému, který napodobuje přírodní fotosyntézu. Máte nějaký děti? Mám chlapečka, jenom o malinko staršího než si ty, a ještě mám holčičku, které jsou 3 roky. A zajímá je věda? Já myslím, že je věda zajímá. Toho mýho chlapečka zajímají dinosauři. Spinosaurus nejvíc ze všeho momentálně. A to je takový dobrý začátek. Já jsem takhle začínal taky, že jsem se zajímal o přírodu, o motýly, o mravence a nakonec z toho vzniknul kvantový fyzik. Čemu se tak od srdce rád zasmějete? Tak Monty Python, Jára Zimmermann, možná méně známý Rowan Atkinson, Not a 9 o'clock news. Jo, Mr. Bean. No a momentálně se hrozně rád směju se svými dětmi. To jsou ta nejvtipnější stvoření, která znám zatím. Chodíte rád do přírody? Moc rád chodím do přírody. Já jsem vlastně kluk z vesnice, původem, takže hrozně rád chodím do přírody, zejména protože teď bydlím ve městě. A když teda zlikvidujeme přírodu, vy ji umíte nahradit? Já doufám, že přírodu nezlikvidujeme, protože já ji neumím nahradit. A myslím si, že ji neumí nahradit nikdo. Příroda je naprosto jedinečná a my máme strašně moc důvodů pro to už ji dál neničit. Ještě se chci zeptat, co je takové vaše životní motto? Moje motto by znělo něco jako
žádná svoboda bez otroctví. To je takový paradox podle mě. Svobodu i tu vědeckou a vůbec svobodu ve všem si člověk musí zasloužit. Musí si ji vydřít. A to je to otroctví na tom. Člověk musí chodit do školy, opravdu být tam pilnej, musí si i nějaké věci odříct. A ve vědě je to do značné míry taky tak. Všichni, kteří dělají vědu, toho museli hrozně moc nastudovat a pochopit. Museli strávit nad tím spoustu času, který mohli věnovat něčemu jinému. Ta pravá svoboda opravdu se dosáhne jedině skrz nějaké odříkání, skrz to otroctví.